Vítejte u dalšího videa, dneska tady jsem s Pedrem. Ahoj! A máme tady pro vás takovou věc. Jak všichni víte, blíží se Vánoce, což znamená sníh, nakupování dárků, zima, ale i adventní kalendář, což je skvělý, protože, jak možná někteří z vás ví, tak poslední roky jsem rozdával v adventním kalendáři i různé dárky. Tentokrát mě oslovil MOL.cz, že chystají jakýsi jejich strom přání, což je stránka, na které si prostě vyberete dárek, který by se líbil vám nebo někomu z vašich blízkých, napíšete, proč by to ten dotyčnej měl vyhrát, a za třetí nazdílíte s přáteli a požádáte ohlas. Víte, co je na tom hlavně nejlepší? Že si můžete přát úplně cokoliv. Pedro, co by si přál, kdyby si mohl mít jako vážně úplně cokoliv? Úplně cokoliv. Jako úplně... Totálně jako jo. Naprosto, ale naprosto cokoliv. Já už vím. Už vím. Pověz mi to. Já bych si hrozně přál trenky Jirky Krále. Dobře, trenky Jirky Krále tam nepiš, ale mám tady pro tebe dárek. Ne, ne. Trenky Jirky Krále. Tady zrovna mám. Děkuji, děkuji, to jsou opravdu trenky Jirky Krále. No já tomu nemůžu věřit. Je to tak? Ne, dobře, dobře. Kdyby si směl přát jako vážně cokoliv jinýho, něco reálného, beze srandy, co by to asi bylo? Já nevím teda, já tak jako takhle z fleku. Proč mi koukáš noho? Vlasy bych si mohl přát nový. No. Vlasy chci nový. A to je taky počkej, nereálný. Počkej, počkej, no vlastně nejde to tak nereálný. Víš, jak to uděláme? Hele, je to jednoduchý. Okay. Tady si prostě klikneme na napište přání. Můžeme si vybrat buď cokoliv z nabídky MOLu, ale nejsem si úplně jistý, jestli MOL.cz prodává vlasy. Ale to nevadí. Co je na tom skvělý, je, že si můžeš přát i cokoliv jinýho. Okay. Takže staráme cokoliv jiného a ty chceš vlasy. Hele, já to mám, přišel jsem na to. Paruka. Ne, já jsem chtěl vlasy, ne paruku ne. Počkej, tak to ruším, to skraču. Já si budu přát počkej něco jiného. A co já si, roboty, vysavače. Televizi chci novou, kámo, televizi chci novou velkou, jo. Tak to je super, tu tady jo. Mají. Dobře, tak super, takže, tak si telku. Dobře, takže komu? Pedroušek. Přesně tak, Pedroušek. Tak, proč právě jemu? já vím. Chce sledovat lidi, co mají vlasy? Ne. Tak co víš, třeba v tom teleshoppingu tam bude zrovna nějaká magická přísada. Magická přísada. Která ti prostě ty vlasy jako zase zpátky vrátí. Tyjo, kežby. No, uvidíme. Moje přezdívka je Ment, můj e-mail si tam zadáme. A co kdyby tam ty lidi třeba napsali nějaký hashtag, třeba hashtag ment nebo něco takového? Já bych na to úplně zapomněl. To je důležitá věc. Když budete mít takhle ten důvod, proč právě jemu, tak za to napíšete hashtag ment. Normálně dáte hashtag ment. A co tím dosáhnete? Já budu v porotě, která bude vybírat výherce, což znamená, že se budu moct podílet na tom, jestli vyhrajete zrovna vy. A tím, že si tam dáte hashtag ment, tak zvýšíte tu pravděpodobnost, že byste to mohli být vy. Hashtag ment máme doplněno a dáme odeslat přání. Uh-huh. Děkujeme, vaše přání jsme přijali a nyní čeká na schválení. Paráda, takže všechno, co máte udělat, víte, stačí napsat hashtag ment, jít na stránku strompřání.mol.cz, je to dole v popisu videa, kdyby někdo nevěděl, nebo prostě dole v popisu videa, takže je to tak, prostě přejte si, co chcete a možná se vám to vyplní. Díky moc, že jste se koukali a mějte se, čau. Ahoj.